Takže, videjko od VGčka, opět další tady nějaký educational content od VGčka. Tutorial, how to help your team win. Likeneme to. He learned how to play in a platoon. His victory rate was over 50%, finally. But then he let his emotions get in the way. To se nedivím, bych byl taky slaný. And again. His victory rate dropped. The player didn't know that one word could lead to such consequences. How okay. does this happen? What can you do to avoid repeating our hero's fate? Watch this video right now. In World of Tanks Blitz, everything is connected. Imagine a situation. Your ally makes a mistake in battle. And you write everything you think of them. Pardon, we play chat, you make a mistake, and the team immediately criticizes you. And instead of a game, a showdown begins. Klasický public. The enemy takes the best positions. Defeat. You rush into a new battle to increase your win rate. But now, you already expect your team to definitely let you down. You constantly explode in the chat. Allies will stay away from you. Jak nemá ani goldový heč, goldový APčka na týká ve dvojce. Your tank gets destroyed. The enemy with numbers on their side wins. You want to recoup your losses, but the story repeats again and again. Everything could have been different. If you had supported your allies, they would have tried their best to win. It would have also strengthened your team's spirit. So remember, one kind word can lead to victory. Takže tutoriál, jak vyhrávat, je ve zkratce. Pište do chatu hezky, hezký slovíčka, větičky. Nebuď to píča prostě. Juzdene. Imagine you're pushing the flank, expecting a heavy tank to... Můžu Variuxy, můžu potom. But the ally follows. Potom je budu otvírat u sebe, tak pak je můžu otevřít u tebe. Plan. Naturally, you want to express your opinion, but just wait a moment. It's better to adapt to their tactics and play from a new position. Jo, takže když vám kempí hevina, tak je lepší se adaptovat a kempit s ní, podle VGčka. Okay. This way, you'll have a much better chance of winning. If you're eager to argue, go to the training room. Join a game. Discuss strategies, map positions, and tanks. Such conversations will prove productive and make you more credible. Use defeat not as a reason to fight, but to grow. Watch replays after battles. Find your mistakes. Everyone makes them, even top players. Analyze and try not to repeat them. Cože? Musím zvednout limit na kartě, sekundu. Pohoda. One last point. Have you seen an ally badmouth another? Jo, na sebe pizza. We hope these tips will help you control your negative emotions and inspire your allies to victory. Thank you for being part of World of Tanks Blitz. Jako já nevím, no, tohleto video je třeba totální blbost, jakože totálně. Jako jo, je pravda, že prostě jako být overly toxic v chatu, tak jako ti jako spíš zhorší ten výsledek té hry. A to, co tam říkal, že prostě... No, to je jedno, ne. A nebo úplně nejvíc fivehead jako věc, kterou můžete udělat. Prostě si vypněte chat. Vyřešeno. Jděte se zaplečit jenom pro tunku. A...
bude to úplně ve všem nejjednodušší, no. Tady v komentářích. The only thing my teams are good at is being a meat shield. Ale jakože... Pěkná praxe z publiku, no. You suck, go home, hvězdičky, jakože... Vega radí, že nemáš nadávat, ale máš hrát stejně špatně jako tvůj nejhorší teammate. Ty jo, to byla tady ta perla, že? And play I follows their own plan. Naturally, you want to express your opinion, but just wait a moment. It's better to adapt. It's better to adapt. Their tactics. To their tactics. Jo. Takže kdykoliv uvidím zase někde na dolech, mouse hezky na redline a já budu mít třeba heavy, no tak já půjdu za ním. A budu se adaptovat na své retardované spoluhra. Chat, tohle to děláme špatně celý ty roky. O tom to je? No prostě, kdykoliv uvidíte takhle někoho čupět někde, to je úplně jedno kde, tak prostě nevypisujte mu, že je debil, ale jděte kempit s ním a VGčko vám garantuje, že potom 100% win rate prostě jako. Jaj. Jako tohle to je fakt perla, no. Moment. It's better to adapt. Já se napíšu komentář. Every time. Ani se mi to strhlo, jdu se podívat do hry, jestli to tam je. Jo. You see your heavy. Then cam. Čekaj, Tak, takhle. Máš to tam, tak mi potom pošli ty prachy. Dobro, že jasan. Ale pošli mi někam to, pošli mi někam, kolik to bylo přesně. Dobrý chat, no takže, co jsme si z tohle videa teda odnesli? Když uvidíte váš tým kempujete s ním, nepíšte ho na do chatu, s čímž souhlasím, doporučuji si vypnout chat, fakt to je ve všem lepší. Málo kdy se mi stalo, že bych potřeboval chat. Když potřebuji chat, tak si ho prostě dvěma kliknutíma zapnu. A... Tady ten VG content je opravdu jako těžce golden, no. Pěkně.